Vítám vás opět u Slay the Spire a začneme přesně tam, kde jsme minule skončili. A to tady, že si vybereme věcičku. No, pak se nám tady... Ale musí tohleto. Tak. A čeká nás akt 2. Takže to bude opravdu hustý. A teď si tady musím zvolit cestu. A tentokrát si dám tady levou stranu síly. No, máme hnedka dva zloděje. Jsou pěkně nabušený a co my si to dáme? Trošku je pošimráme. Dostaneme nějakou pecku na začátek, to je úplně jasný, protože ta obrana je opravdu slabší, tak teď druhou si vyžerem desítku a už nám berou peníze, tak se mi vůbec nelíbí, ale hnedka tohle vyklepu. Desítka je to hodně, další. No, naštěstí. To byla jenom čtyřka, protože jsme měli nějakou obranu, ale... Tak ochu. Vůbec nemáme žádný. Máme akorát ten permanentní tady ten... Tu šesku, to... Tak tohle. Pochopitelně, takhle ho šmikneme. 12 damage, tak jo, to tam mu nechutná určitě. Opět cihlička nám dodává 6 obrany a můžeme jít rovnou na damage. Takhle, pryč s ním. Zlodějem, tak 60 by nám šornul, tak rouk, pak kartičku, tak pozor, tahle je za 4, to se mi zdá docela dost drahá. No, dáme si tohle. Tak vemu tady tu, tady ten otazník, doufám, že tam bude něco užitečného. No, je tohle ta kartička, aha. Se dá dělat. Je tady tenhle ten kriketák, ten tenisák, ten 40 obrany a... Musíme zlikvidovat prostě ty pitomí štíty. Velice těžký soupeř, tohle je na bitku, to. Už má tady 10, tak. Si nahodíme, bohužel, tady musím nahodit oba bloky. Trošku podrbeme. Ještě nám snížil obranu, tak. Předtím nám navýšilo sílu a možná by, že bychom ho dali a jajaj, už jsem někde na půlce. To je ošklivý. Ale dáme ho a
Budeme muset pospíchat někam k ohníčku, tak padl jedový epik. Ten je až daleko, ten ohníček. Tady nic nechci, tady radši nic nebrám. Další doufám v obchodníka. Tohleto. Jíl, výborně. Tak ten se zrovna hodí. U ohně si to taky. Trošku doženem to zdravíčko. Tak, a zrovna epická bitva. Tak, Střejma. Ta trmantama tadyhle. Co to je? To je nějaký brouk? Jestli to je nějaký brouk pitlík. Práce všeho druhu. Tak dejte nás zabít, tak. To se mi vůbec nelíbí, tak. Zabijem jeho. Žijeme ti takhle sílu a... ...161, ten je brutální, to. Ten brouk je opravdu... Ten má opravdu naloženo. No tak tady. Musíme zakovat tady toho prvního. No tak tady. Co můžeme dělat, že? Ale no tak. Zbytečně ty, ale je jedno. Ještě přijíždějí další, tak. Tak to je epický teda. Takhle na vás. Všichni ztratíte sílu, tak. To bylo nádherný, tak. Takhle vás šmiknout. A jestli to vyžeru za 22, jo? To jako... Jenom kvůli jednomu životu, jo? To je neskutečný. No za 6, že jo, 22 minus 6, no tak 16. Takhle. A pořád zapomínám, že mám tu cihličku. No to je... Moc nepodařilo. Tak. Nahážu aspoň bloky. Pět, jo, to je neskutečnou pecku mi daj. Sfra. Jej, tenhle ten. 3x9. První co? Zbavit se tady toho malého loupežníka, pak tohle druhýho. To máš ty. Tvora jedna. Tak, co pak ten pojsel? Že bych mohl trošičku ho natrávím. Šmiknou takhle pěkně. To teda nepotřebuju. Potřebuji nějaký útoční karty, tak. Je. Opět přijíždějí další nepřátelé, tak. Kým mumioni, tak. Pečku, tohle. Tohle nám nedělej, ale tebe. Hnedka šmiknem. Tak konec tahu. Vy nám dáváte. Si navýšíš ještě sílu. Tak.
bylo moc pěkný. A tady se zbavíme. O jeden! To si dělají srandu. No a štěstí. Ještě další dva. Tohle je epický boj jak něco, tak kolik on má, 14, tak hnedka ho pošleme někam. Tady si dáme blok a ještě jeden, tak by na nás nemohli. Ještě sílu si navýšej, tak kamaráde. Než prorazíme ty štíty, tak co jiného, než mu dá tohleto, tak uf. Další tajtrdlici, tak co? Prvý ti mrňavý. Tak to by takové. Takhle s tebou pryč. No, ty už padáš v podstatě, jo. Tak. Co? Utekli nebo? Co to mělo být? Tak tady jsou dost drahé karty, tak. Padl nám tady, přidál by jeden život. Další předmět. Ty nemám žádný štíty jako. Trošku tě. To snížíme tady. A. Takhle ti dáme čočku. Tam naskočí pochopitelně 6 štítů, tak on stejně ten útok měl vele slabý. Tím na tebe zaútočíme. Patnáct akorát to vyšlo, takže jsme v pohodě. Tak. No a teďka budou pochopitelně útočné karty. Zapotřeba, výborně. Zlatej. Takhle na tebe. To sice nám ztratí, ale to je jedno. Tak tady si vezmu truhličku. Šuriken, tak. Tři a taky tak. Dobře. Dobře. A další ohníček, tak. Tam si pochrníme, drubátko se spravíme, no 40 je to málo, no, čeká další boj s letou lovkou. 120 života, tak co? Pojď sem, tak. Ještě 3 karty, tak. Super. Trochu poničíme. Tak. Fuzion.
No, tak tady pochopitelně nahodím štít. Další je útok. Asi mě dá předtím tu sílu. Trošku nás líznul. Žádnou obranu nemám. Žádnou obranu. Tak to je velice špatný. Takhle ti hodíme jednoho toho prevíta. Třináct. Dvakrát čtrnáct. Si nahodíme blok. Ha. Takhle, pryč s tebou. Jsou tady další kartičky. Ale musí tohle 13 zlotých. Musí mít koníčku depát. Hoši, hoši. Tohle to je. Tak, trošku poklepat. Už je pryč. Má neskutečný štíty. To teda jako... Já nemám vůbec žádný. Nemám. Tak tady nemůžu nic dělat. Že ten nás zasáhne. Štěrku dá. Pochopitelně ta šestka pořád tady funguje. Co to funerá? Tyhle. Tři bloky, tak to je takový decentní. 10 damage, 1 damage. Takhle do něj. Nemůžu nic. On mi dá teďka pěknou čočku, tak co? Si zvednu. Ztratí síly. Ošánek, tady mu. Dáme si tady ještě nějaký bloky a tady mu prorazíme ty štíty. 7. Devět. Tak to je ono. Pět ztráta síly pro nepřítele, to se hodí. A další, ajajajaj, tak. Tady je to v podstatě rozhodnutý, ale... Počkám na ten tah. Zemujte. Tak jak to vypadá? Kam srazím tu sílu? Ten přiblblej útok. A už to můžu začít dávkovat pěkně. Mám tři, tak... A ještě. Ještě tady tomu zádu. Ja. Tak oni se zase vrací zpátky a... Ooh.
Nemám vůbec žádný. Vůbec žádný. Štíty. Jenom tu šestku, to je takový decentní, takže to je 6 a 9. Ajajajajajajajaj, 10 životů už zbývá. Chce nahodit bloky a... Nevyšlo to bohužel, jajajajajaj, a je konec. Ajajajajajaj, tak to bylo nepříjemné. No. Každopádně tady to Silen, toho mlčícího jsme vyzkoušeli. Silent. Ironclad. Že se vrátím tady k Ironcladovi a dáme si ještě nechci nic. Tři poušny. Taky karty. Tak tady začnu tady před tím batohem. Aby to nebyl takový vykřičník hnedka pro začátek, tak... Tato postava naštěstí regeneruje... damage. To je třeba... jenom tak... nahodím štít. Posiluje. Ještě si dal teda štít. Za 6. Jdemu hnedka tady trošku zdecimuju. Nám dá za 4. Kamarád. Zlatý. Ty nám dáváš. Lipka. Ne, on to je spíš takový nějaký... něco mezi chameleonem a nějakou potvorou, nějakou agamou, či co. Nic proti agamám z Austrálie, ale... jako Turci, jako při tvorbě těch nepřátel, vytvoří docela svérázné jedince, teda. To si musí přiznat, tak. Takhle do tebe není potřeba. Už si tady zase dává ten štít. Ale pryč s ním. Šup. Šup. Jí, tady mi zbyl. Tak teďka nám, teďka nás tady pleskne za 8. No a se s tebou rozloučíme. Tak nás těšilo. Musí asi tady ty bloky. Jsem blok je blok. Půjdu tady vlevo, tak moc peněz nemám. Tady si můžu koupit kartu fakci. Tak... doby si nekoupil, že? Tak jdu dál, tak... další tady ten event, tak... tak tady nemám peníze, tady mi to je... k ničemu. Upgrade karty, jo, tak... a nechci. A tady bude zase ta pitomá pás, tak... si vyberu ohníček. To spím ten drtek. No a zocelený tady vyrážím. Tak je hned ohníček. Takže to je paráda. Jinak bohužel jenom 30%. Jen 30%.
strikne, tak pozor na to, bude to za 8. Teď 7. Není moc pěkný. Musím nahodit oba štíty zase tak. Za 3. Za 3 nebrat. Tebe pryč. Tebe pryč taky. Drobátku vyhýlneme, tak. Puma, to páka. Pumánice, 2 damač, 4. Pumel, tak. Jo. Spát. A my si dáme tady kováře. Upgradeu nějakou kartu a tuhle tu klasiku. Za těch 7 životů to nestojí, tam vidím ještě jeden ohníček. Tak. Tak tady další 300. 300 mi to dalo. Opět tady upgradeu jednu. Ne, tady. Čekat. Teď si upgradeu ty bloky, tak. Doblokuje. Ten déle žije tady v té hře. No, podívejme se. Tak pryč s tebou rovnou, kamaráde. Konec tahu. Výborně. No. Co pak ti dáme pěkného? Teď si nahodím bloky. Teď ti dám tu šluptanici. Ještě mi ukradneš kartu, tak. Vydaje. Tak to máme, já můžu tady hlavně zautočit. Ten blok si dám a nechám ho táhnout znova. No a s Bohem. Tak, máme skoro plné životy, skoro. Rampage. To je pěkná kartička. Tak co pak tady bude, tak. On to navýšil za to HPčka, tak se vrhnu sem, tady si upgradeu opět kartu. A to tyhle ty bloky. Ne. Si třeba tuhle tu, tak. Rampage. Další, tyhle ty krysy. Teďka vyzkouším Rampage, jak funguje. Tak. Nic. Si navyšou sílu ty potvory. Tady udělám. Takhle do tebe. My tady to, bohužel, tu šlupku budeme muset vydržet. Aj. Ohníček čeká, pochopitelně. A hráme si bloky to. Tady jsme v pohodě proti jeho ráně. Uh.
A je to. Takže se... vracíme téměř na začátek, tak. My si pospíme, protože 9 života to by mohla být nějaká fatalita. A jdeme na bose. Ha! Tak, jdeme hnedka na to. Tak a hnedka to rozjedem tady. Moc jsme mu neubrali, nějakých 31. Tak. Už tady nabíjí, tak drink. Máme si pochopitelně víc karet, tak my budeme 3x, 6x8. To si dělá snad srandu, ne? To bude pecka, to. To si dělá fakt srandu, no. Už. 30 bodů. Si dáme za 5 a teďka to do něho budeme pomalu řezat, tak. Jedna pryč. Když nám kartu sebere, tak 3x2 je 10. Nahodím si desítky a dám si rampage. Přibereme kartičku, tak dobře, tak potřebujeme tohle, teď posiluje sílu, tak a dáme si blok, aspoň jeden blok. Tož nám dá za 3 a 3x, 2x7 je 14, je nám dá nehratelnou, to sakra, tady mám ten štít. Já to vím, že jo, já vím, že se s tím nedá hrát. 8. 6 ubral, tak. My. Dvakrát po 5. Jenom máme, a tady bohužel dostaneme za 14. Nemám žádný štíty, tak. Se objevily dvě štíty a jedna. On dá za 30, jo. Mi ubere 20, jo. Ještě víc. 4, tak, no. Je ultimátka prostě. Je to roguelike. Vyznatý. Roguelike. 14. Jeden by měl ubrat, tak. Neuvěřitelně života má ta potvora. 7 blok. No, my si navýšíme ten blok a tím nám neublíží. Rampage za 32, 2x7, 14 a už jsme mrtví. Aj, už nás zabije ta potvora jedna. A už jsme mrtví, tak bohužel. Bohužel, ale je to fantastická hra teda to.
Co se o ní dá říct, jako naskočí nám tady nějaký opravdu, zase se nám něco otevřelo a... No a ode mě je to ze Slay the Spire dneska úplně vše. Bohužel, příště začneme úplně na novo, že hrdina jaksi nepřežil. Mějte se fajnově, pokud podpoříte můj kanál odběrem, nebo olajkujete moje video, bude se vám líbit. Záleží jenom na vás a nechám to na vás. Jinak díky moc všem, děkuju za shlédnutí, děkuju za podporu a zase příště tady u mě na kanále u nějaké stejně dobré a těžké hry, jako je třeba Slay the Spire. Mějte se, naschle. No mějte se fajnově, to je jasně.